David, vole, před chvílí se ptá, nevím, čím mám začít, vole. Cápek tady má před sebou, vole, dva hlavní chody, vole. Davide, ty jsi fakt dobrý, vole. Ano. Čevapy. Ty vole, to je palačinka s masem a s krémem. Co ti jebe? Chápe to někdo, jako já to nechápu nějak. Jakoby, Protože se to nechápu. zmoklo. Zmoklo to, ale jako nevím komu, co mám zaplatit. Vozidlo je bez karty od 11:30 do 12:10. Jak vidí dokdy. Nevím, kámo, nechápu to, ale jako asi to je v pohodě. To je jenom varování. 2, 1. Ano, byli jsme to my. Udeřili jsme tam, kde jste to nečekali. Odpálili jsme mešitu. Dobrý den, celý den. Vítám vás u reportáže TV Nova. Viděli jste krásné dronové záběry. Počasí je 20 nad nulou a teď jedeme na ubytování do Zenika. Zineka nějak tam. Zenika. AstraZeneca, nějak tak to tam je. No. Je to v piči. Jeli jsme Peugeotem do hor v Bosně Hercegovině, vole. Jeli jsme z Jajce do Vysoko a já podle mapy.cz a jakoby mapy.cz mi neřekli, nebo spíš jsem se tam moc asi nepodíval, nebo já nevím, vole. Prostě je to horská cesta offroadem. Tady tou silnicí je mlha jak debil. Potkali jsme jenom jednoho vesničana, kámo. Kouřil dýmku. A seděl normálně v mlze, seděl v trávě, prostě na louce seděl a koukal na nás, kámo. A mastil se, jak kdyby věděl, že přijedeme, ty vole, na mě koukal, kámo, reálně. Je to dobrý, Davide? Je to dobrý, malý. Nech jim tam taky něco, Davide, ty vole. Co? Nech jim tam taky něco. Neboj. V 9 hodin večer. Zvuky nesmyslný. Vyslal jsem posádku pro zkontrolování parkovacího místa, jelikož jedeme na Nature Glamping. Pořád jezdíme autem, budeme muset zredukovat místa, na které se chceme podívat, protože pořád jenom jezdíme autem. Nebo já jezdím autem, pořád jezdím jenom, řídím auto. Takže, ale zase jako dá se to, ale teď se jdeme vyspat do glampingu. Regenerace bude špičková, jelikož jsou tady cikády a cvrčkové a další noční tvorové, čeština už mi selhává, jelikož mám hlad a je to tak, mám hlad, je to tak. Takže my se asi uvidíme ráno na glampingu, bude to po piči.
Ticho, ticho. Mám židli, mám chálky, mám výhled. Tak kde jsou ty pyramidy, ty kokot? Kde jsou ty pyramidy? This one's straight to a guy bomber clock head, red and dread. Dobrý den, momentálně se nacházíme na pyramidách v Bosně a Hercegovině. Pyramida slunce, momentálně jdeme gore. Co se to myslíš, Davide? Jo, uvidíme. Věříte tomu? A já ještě nevím, vole. A není to jenom kámen prostě? To je beton, ale má směs těch všechno. Nevím, to vypadá jako kámen teda zatím tam je, Davide. Já si myslím teda, že to je beton. Ale jestli to je beton, tak to znamená, že ten beton někdo musel vytvořit. Člověk. Cháber jde s náma, vole. Beno! Na tom videu není vidět, že to je z kopce, ale je to z kopce. Pyramida slunce, ty píčo. Davide, co si o to myslíš? Ty vole, je to šílený. Je to šílený, že? Šílený kopec. Ty píčo, Davide, to je offroad, co? Ale pro pyramidu slunce všechno. Jsou zhulený, kámo. Že? Wow. Jsou na houbách. No fakt, ale. Tak to vidíš. To je úplně synchronizovaný. Ty vole, David, na to vše. Kurva, Davide, to mě, vole. Dá, vole. Ty vole, čum, co mě zachytilo? Tak ty jsi měl štěstí, důvod. Ty je mobil úplně od hlíny, vole. Ty píčo! Kurva, do píče. Kurva, dobrý, vlastně. Ty vole. Filipe, tak sem nechoď, kámo. Ty píčo, to je hardcore. Pojď. Už tam skoro jsme. To je dobrý patent, Davide. Jasný. Pojď, Davide, to dáš. Už tam skoro jsme, ale právě že vůbec. Normálně mám svítí tady cesta, vole. Už tam skoro budeme, vole. Jednoho jsme ztratili, ale se ztrátama se musí počítat. To takhle bohužel prostě chodí. Už nevím kde, ale on to nějak zvládne. Boží světlo na konci tunelu.
Kde jste? Aha. Tak to zdar. Aj. Tak co, David, už věříš, že to je pyramida? Je to cesta, no. Jo. Tudy jsme mohli jít, ale jsme při Zdi Sráči. Že je to tak? Je to tak. Well, now. Hey. Whoa, well. The promised land. Yes, the promised. Mechanický včelák. No však jo, dron je mechanický včelák. No a ne? Jo. Je to mechanický čmelák. Jsme tady. A tam těma křoviskama se jde dolů, kámo, do druhé strany na tu pyramidu. Hej, to dálnice tam, ne?